ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਆਹ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਗੱਲ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਪਾਇਆ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਚਿੱਟੇ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਇੱਕ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਇੱਕ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ Ne. Můj žáku, v roce 2045 zmítala celou Evropou občanská válka. Budoucnost se stala minulostí. Stát přestal existovat. Ozbrojené bandy se zmocnily ulic a vzájemně spolu bojovaly. Celou zemi ovládl zmatek a ničení. Desítky let byla prolévána krev. Kdo mohl, snažil se utéct. Málo komu se to však podařilo. Mistře. Věčné kolo času se posunulo o mnoho let nazpět. A moderní zbraně upadly v zapomnění. Karnak, strašný král vojáků, známý svou krutostí, znovu objevil moc starých bojových umění. Vytvořil armádu a zvítězil v nespočetných bitvách. Nikdy nedospěl k poznání nejtajnějšího, nejušlechtilejšího a nejmocnějšího ze všech bojových umění. Staří mistři jej odmítli vzít do učení. A tak se Karnak rozhodl jejich tajné vědění zničit. Nelítostně a s nezměrnou nenávistí je pronásledoval. Téměř všichni mistři byli tehdy zabiti. Včetně mého bratra. Přísloví však praví, mistře, studnu musíš vykopat dřív, než dostaneš žízeň. A tak se stalo, že staří mistři svěřili svá tajná bojová umění této knize. Nikdy nesmí padnout do nepravých rukou. Mistře. Bonton Film uvádí. Výzva.
Děkuju. Za všechno. Nechceš taky odejít? Nemůžu. Zajdeš-li k našemu starému domu? Posekám trávu. Mám ve sklepě zásoby. Vezmi si je. Postarám se o sebe. Už pro něj nemůžeš nic udělat. Aspoň ho musím pohřbít. Linda mi zachránila život. Bylo však mou povinností vyhledat knihu, pro kterou můj mistr žil. A zemřel. Tato kniha byla jeho jediným majetkem a jeho život plynul souběžně s jejími stránkami. Musel jsem ji najít. Nebeská brána. Stále to bylo totéž město. A přesto se zdálo, jako by se nad jeho zříceninami vznášel temný stín. Řekni, kde. Nikoho nevidím. Cíněmej, nebo co? Mluv, nebo ti moji lidi zpřerážejí kosti. Není to trochu nefér? 6 na 1? Ale mě to nevadí, do toho. Pojďte. Zabijte ho. Yeah.
Jsem úplně klidný. Jsi mrtvý. Tak dobrý. Poslyš, nemusíš mi děkovat. Myslím, že bys je byla vyřídila sama. Přesto děkuju. Jistě, že. Co po tobě chtěli? Ty nejsi zdejší, co? No, chvíli jsem byl pryč. Tak co po tobě chtěli? Chtějí to, co chce Bosko. Bosko. Keci! Jonas je mrtvý. Přísahám, je naživu. Jonas Klingberg je mrtvej. Rozuměl jste mi, poručíku? Ano, kapitáne. Přišel jsem bojovat. Já chci jen tu knihu. Zaplatím jakoukoliv cenu. Všechno se nedá koupit. Tak mě vezměte do učení. Já už žáka mám. Začněme s výukou.
Řáku můj, když byly všechny bitvy dobojovány a všichni padlí sečteni, Karnach se chopil hrůzovlády nad celou zemí. Myslel si, že je neporazitelný a vyzval mě na souboj. Za vše mohla jeho šílená pýcha, jeho arogance. Chtěl vlastnoručně porazit posledního mistra. Ale mě v boji provázela moudrost knihy. Karnach zemřel mou rukou. A jeho vláda nad touto zemí se změnila v prach. Ale pozor, jeho nenávist žije dál v jeho dětech. Je to pravda? Je Jonas naživu? To jsi mi neměl zamlčet. Už brzy si přijde pro knihu svého mistra. To nemůžeme dopustit. Já jsem tě k té knize dovedla, tak mě poslouchej. Jestli je Jonas naživu, tak je to jen tvoje vina. Nespoléhej na tu knihu. Nebude ti k ničemu. Bez obav bude. Je perfektní. Ale ty ne. října. Moje práce pokračuje. Přesto mi oba díly knihy zůstávají záhadou. Jedno mi však připadá jisté. Můj otec podcenil staré tradice. Jsem pevně přesvědčen o tom, že v mém studiu zakrátko nastane rozhodující obrat. Už brzy se mý studenti stanou neporazitelní. Thank you.
Dobře. Za ní, ty hlubáři! Pojďte se mnou! Za ním! Rychle! Kde máte k čertu baterky? Kruci, kde je? Tam zmizel! Jonasi! Vylez, ty malej zbabělče! Já chčiju na hrob tvýho mistra! Hledejte dál! Jo. Měl bys dávat pozor, kam šlapeš. Musí mít svůj šťastný den. Přátelé, to nejsou vojáci. Co je to tu za ptáčka? Nemám zdání. Na papouška zrovna nevypadá. A co s ním uděláme? Mohli byste mě sundat. Mohli. Jenže nechceme. Nejdřív se musíš vykoupit. Tohle je totiž náš bunkr. Já nic nemám. Máš šaty, máš boty. Má to svůj účel. Vážně? Mí lidé si nezmáčejí nohy. Spuste ho. Svlekni se. Svlekni se. Někdo si hraje. No tak pojď, přítel. Nejsem tvůj přítel. Tvoje škoda. Nandej mu to, Vinci. Hey!
Ukaž mi laskavost. Nepotřísni mi boty krví. To je fakt dobrá hůl. Změníme disciplínu? Máš dobrou ránu. Můžu si teď boty nechat? Barevně se mi nehodí. Smím vás seznámit? Malte, Frank, ono, Marie. A můj bratr Vincent. Já jsem Jonas. Že už mě nemáš ráda. Zlobila jsem se na tebe. Tví lidi jsou k ničemu. Což ty musíš vědět? Pošle svý nový žáky. Ještě nedokončili svůj výcvik. Nesmysl. Té knize prostě nerozumíš. Teď mě zrozumím moc dobře. Silný strom potřebuje čas, aby vyrostl. Jsi horší než ten starý mist. Přivedla jsi mě k němu ty. Ano, abys zničil jemu podobné. Tyhle impotentní starci a jejich slaboduchou moudrost. Doufám, že všichni ve svých putnách zhnijou. Náš otec by byl na tebe hrdý. Jsi povinen pomstit otcovu smrt. Bez obav. Jonas bude svýmu mistrovi brzy dělat společnost. To doufám. Nemá žádnou šanci. S pomocí téhle knihy vytvořím nejmocnější armádu,
jakou kdy svět viděl. Jedině pod mým vedením povstane říše našeho otce z popela. Pod naším vedením. Jasný, bratříčku? Jasně. Ano, tak jo, pod naším vedením. Pod naším vedením. Však ty se vrátíš. Fracku rozmazlenej. Nech si chutná. Proč se tu skrýváte? Jsme dezertéři. Dezertéři? Byli jsme nahnáni do Boskova vojska. Bosko získává své lidi násilím? Vymývání mozku. Na nováčky se působí tak dlouho, až bez přemýšlení udělají cokoliv. Proč se nebráníte? Nemáme šanci. Mají armádu, nemůžeme si jim postavit. Díky. Víš, kde bych našel Boska? Na jihu města. Když většina obyvatel utekla pohodlně, se tam usadil. Aha. Díky za jídlo. Možná se dostaneš dovnitř. Ale těžko pak ven. Uvidíme. Myslíš, že jsi Rambo? Nebyl Rambo Bačkora. Uvidíme se. Tam tudy. Co když je to špico? Bosko už má lidi všude. A teď ví, kde se schováváme. On není špicl. Vojáku, vy!
No, nehledáš tohle? S tebou jen ztrácel čas. Nehledáš tohle? Vinci! Vem, pro co si přišel a padáme! Teď? Jakmile se dotkneš země, kutálej se. No, bez vás. Raz, dva, tři. Stálo za to. Víc než to. Sakra. Já myslel, že je to nějaká kuchařka. Co je to za blbost? Ochutnal si Frankovu kuchyni, kámo. Začínám jí mít dost. Hele, Malte, dobrý? Co to k čertu s tebou vůbec je? Jdeš a riskuješ naše životy kvůli nějaké knize? Moc mu na ní záleží. Ale nám ne. Bosko nás kvůli tomu odpráskne. To se uvidí. To se uvidí. Já se zatraceně jistě nechci nechat zabít. Zachovej klid. O moc horší už to být nemůže. Držet se při zdi, nepřepadat. Neříkal jsi nám to tak? Nemůžeme v té díře sedět navěky. Má pravdu, brachu. Takhle to nemůže jít dál. Jo, kámo. Normálně se tak nechová. Dostane se z toho. Jen se neboj.
A co bude s ním? Je v pohodě. Teď patří k nám. Už jsi našel správnou cestu? Snažím se. Tak mírně odboč naším směrem. Díky. Přečti to nahlas. Nemůžu. A proč ne? Knihu psali různí mistři. Každý z nich měl svůj vlastní jazyk, svůj tajný způsob psaní. Můj mistr mi vysvětlil význam symbolu, ale nemám tušení, jak se vyslovují. To zní bláznivě, brácho. Co znamenají ty symboly? Popisují nejvyšší formy bojových umění. Není divu, že Bosco tu knihu chce. Pořád hledá nové způsoby, jak nás nakopat do zadku. Ta kniha skrývá velkou moc. Musím se postarat, aby nepadla do nesprávných rukou. Můžeš mě učit? To nevím. Kniha zmizela. A Jonas? Taky. Jak se to pro pána mohlo stát? Co já vím? Měl komplice. Tak změní rychle taktiku. A jak? Seber bezdomovcům, co sídlí ve zřícenině, zásoby. A čeho tím dosáhneme? Buď nám najdou Jonase, nebo umřou hlady. Ale co, když to odmítnou? Bude jich tak míň. Co je to? Chceš mě oddělat? Nebo šoustat? Co oboje najednou. Znáte Jonase Klingenberga? Ne. Tak ho poznáte. Podpalte to tady! Poslyš, bylo tohle včera v polévce? Hele, kámo, je to docela zdravý. Ale chutná to jako svinstvo. Ty tomu houby rozumíš. Vinci, hele, máme tu problém. Co tu chcete? Jsi Jonas Klingenberg? To jsem já. Ty parchante, já tě zabiju, ty nevidíme! Boskovi lidi kvůli tobě přepadli naší ulici. Říkal jsem ti to, budou s ním jenom trable.
Odvejte ho sebou. Buď ticha. Jak ti říkají? Já jsem Ben. To je bratr Gregor. Z jakýho důvodu jste? Kam jinam máme jít? Pojďte se k nám přidat. Co je zase tohleto? Dostaneme zpátky to, co ukradli. A jak to uděláme? Přepadneme je. Ty zkrátka miluješ svý bojový hry. Kdo tu mluví o hrách? Boskovi vojáci jsou líp vyzbrojení. Mají početní převahu. Nemáme naději. Tohle je naše naděje. Myslíš, že na Boskovi oddíly udeříme s kuchařkou? Přesně tak. Tak dobrá, dejme se do toho. Můj mistr říkával, já tě můžu učit, ale síla musí vycházet z tvého srdce. Bojové umění žije tvým prostřednictvím, nikoli ty jeho prostřednictvím. Hlavu musíš mít tak chladnou a průzračně jasnou jako horské jezero, srdce jako doběla rozžávené železo. Ale cesta k mistrovství je následující, naučit se bojovat, bojovat. Pak už nemuset bojovat a nakonec na všechno zapomenout. Protože jsou-li jednoduchost a zřejmost v přírodě prvními kroky, jsou v umění kroky poslední. Října. Teď, když nepřítel ovládá i techniky popsané v knize, rozhodující bude síla a moc. Já jsem se rozhodl dovést tento boj až k samému konci. K vítězství nebo smrti. Můj mistr říkal, jedinou možností, jak dospět k prameni, je plavat proti proudu. A ještě něco, jakmile se tvá mysl osvobodí od myšlenek a pocitů, ani zuřící tygr ji nemůže zasáhnout svými drápy. Chcete-li být svobodní, bojujte s námi. Yeah!
tebe začíná líbit. Hlášení? Zatím ani stopa. A smím se tě zeptat, proč ne? Jonas přepadává moje hlídky. Bere naše zásoby a rozdává je lidem. Lidi ho podporujou. Kašlu na to, kdo všechno ho podporuje. Ale jestli mi těmi keci nepřestaneš kazit dobrou náladu, tak ti asi... budu muset zabít. Ano, pane. Ahoj, Malte, jak jde život? Co je s tebou? Vypadáš jak chodící mrtvola. Všechno se vyvíjí dobře. Měli jsme kliku, ale nebudeme jí mít pořád. Zachovej klid. Bosko to brzo vzdá. Je čas jít, lidi. Viděli jsme je. Já s vámi nejdu. Hele, bracho, to se srovná. Nemůžu. Mrzí mě to. Dobře. Thank you.
Rozvážu vás. Díky. A co je to tu za děti? My nejsme děti, kámo. My hrajeme house, starouši. Bezva. My zas máme důvod k oslavě. Nemám pravdu? Rozhodně jo. Budiš k něčemu. Něco. Včera už jsi z toho polovinu vzal. To byla jen kontrola jakosti. Už zase hledáš novýho poručíka? Ty máš ještě větší spotřebu chlapů než já. Zmlkni, Cleo. Kdo je to? Jeden z Jonasových lidí. To ne. Někdo musel něco podniknout. A co ví? Všechno. Dobře. Jestli jsi lhal, uříznu ti ptáka a usuším ho. Prozatím ale můžeme využít času. Poděkovala ti vůbec moje sestra? Za co? Tak například za záchranu života. Vlastně ne. Možná bys jí mohl trochu na pomoc. Ale buď na ní hodný. Znám totiž jejího bratra. Však já si dám pozor. Pěkný horko, že jo? Nešel by ses se mnou projít? Jasně. Jak dlouho už mě miluješ? Kdo říká, že tě miluju? Tvoje oči. A lidi.
Tak, jak dlouho? Možná už hodinu. To je dost. Hezky tancuješ. Díky. Jsi šťastná? Já nevím. Ale myslím, že ano. Bosko. Daný je blesk. Dunivý je hrom. Kdo je tam? Jsem jen králův sluha. Mířící jako posel Dony. Poskytni mi přístřeší. Ty znáš královy barvy. Kde jest pán? Mluv. Schání mi něco k snědku. Přiznej se. Dobrá, právě si bere tvou mámu zezadu. Přiveď jej bez prodlení.
Hele, netuším, kde je tvůj pitomej pán. Odmítáš. Jak myslíš? Jeho bosé nohy do hrouby žáru ponořím a v ohni usmažím. Trpěti bude. Prudký oheň se sykotem vzplane a stráví jej. Hele, kámo, asi máš velký problémy. Na zítří, než oheň vzplane, povím ti, jak to skončí. Bezva. Další magor. Nemluvil jsi pravdu. Jonas tam nebyl. Musel tam být. Prosím, přísahám. Zbíl. Co to děláš? Vincent je možná ještě naživu. Musím jít. Tak pojďme. Když se Jonas neukáže, máš to u mě. On přijde. Muži jsou jako psi. Jako psi? Ukážeš jim kost a hned vrtí ocasem. Začněte! Dobře. Jakmile budu na místě, spustíš poplach. V tom zmatku ho vysvobodím, jasný? Dobře. Dej na sebe pozor. Našel jsi svého pána? Jsi chytrý člověk. A velmi obezřetný. Víš, že jsem sluhou krále slávy. Ty s ďábelským způsobem zavraždil mou paní. Pomsta však bude má, pravil pán! Jakákoliv pomsta bude jenom moje. Co slovíčko na rozloučenou? Můžeš mi políbit prdel! No, to si ještě rozmyslím. Už dost řečí. Chci ho vidět v plamenech. Na místa! Na místa!
já myslel, že muži jsou jako psi. Co ten hloupý usmíšek? Přivejte ji! Zapálte to! Přineste mi jeho hlavu! Vykašli se na to, bratříčku. Tohle mi zaplatíš. Spolehni se. Moji žáci jsou připraveni. Mají Mary. Tak nás přece dostali. Tak pojď, budeš mít místo v první řadě. Co teď? Vem si levé křídlo, já beru pravé. Dobrý plán. Pomsta za smrt mého otce. Můj nejlepší žák tě vyřídí. Come on!
Poznáváš techniku svého mistra? Vidíš? Můj žák zná všechno, co ty. A je silnější než ty. A se spoudou trpaslíků je konec. Vítej. Já tu nejsem vítán. Řekni mi, kde je moje sestra, nebo tě
uškrt. Co máš v úmyslu? Zabít mě? Šoustat se mnou? Jak byla ta první možnost? Chybná odpověď. Nedosáhneš úrovně mého mistra. Boží, jak nechutné. Kdo bude první? Ten, kdo se ptá? Vincente! Vidíš, vracejí se první utečenci. Chci tě s někým seznámit. S kým? S mým ochráncem. A tak skončila nadvláda Boska a Clay. Vrátila se nám svoboda a s ní i první uprchlíci, kteří se pustili do obnovy zničeného města. Zámek se stal sídlem nové školy bojových umění. Zcela v duchu mého mistra a jeho učení.
ਵੇਖੋ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਆਹ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਗੱਲ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਪਾਇਆ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਚਿੱਟੇ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਇੱਕ ਚਿਸਕੇਮ ਜ਼ਨੀ ਵਾਸਲਾਵ ਰਸ਼ਿਲੋਵ ਲਿਬੋਰ ਹਰੂਸ਼ਕਾ ਰਤਕਾ ਸੁਪਕੋਵਾ ਬੋਹਦਾਨ ਤੂਮਾ ਕਾਤੇਰੀਨਾ ਲੋਇਡੋਵਾ Lukáš Hlavica, Antonín Navrátil, Martin Spurný, Vladimír Kudla, Miroslav Meduna, Radek Hope, Filip Jančík, Lucie Svobodová, Dana Černá, Jiří Štěpnička, Jiří Kvasnička a Ludvík Král. Překlad Lidmila Hrůzová. Produkce Ivana Koudelková. Zvuk inženýr Jiří Brouzdal. Dialogy a režie českého znění Martin Kolár. Pro Bontem Film vyrobilo studio Budíkov v roce 2005.
so tired. Just you could set me free. But they told me that the years would make a change. I have to rearrange. I'm lonely as can be. So tired. Just you could set me. ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਆਹ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਗੱਲ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਪਾਇਆ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਚਿੱਟੇ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਇੱਕ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਇੱਕ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਮਾਂ ਪਾਈਆਂ ਵਾਂਗਾ ਗੱਲ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਮਾਂ ਪਾਈਆਂ ਵਾਂਗਾ ਗੱਲ ਮੋਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਰ ਗੋਰਾ ਗੋਰਾ ਰੰਗ ਲਾਲ ਬੁੱਲੀਆਂ ਚ ਹੱਸੇ ਗੋਰਾ ਗੋਰਾ ਰੰਗ ਲਾਲ ਬੁੱਲੀਆਂ ਚ ਹੱਸੇ।